tam zkrátka se ničeho nedovolá. Ale to není tati tím telefonem. To je prostě, když špatně zadáš PIN, ne, tak to... Já jsem žádný PIN nemusel zadávat, do prdele. Kurva, když mi telefon funguje, tak já nepotřebuji zadávat žádný PIN. Já volám. Zkrátka já zavolám tobě, protože tam mám jmenovitě. Tak jaký PIN bych měl dávat do prdele? To přece je volovina, ne? Ale to se jinak prostě neudělá. Ne, to je volovina, co říkáš. PIN můžeš zadávat v okamžiku, kdy jdeš do nějakého jiného jako vztahu. Ale do prdele, jestliže tě mám v telefonu, tak nepotřebuji zadávat žádný PIN, přece to je hovadí. Já vlastně mě celý telefon kliknul na tom, že jsem ti chtěl zavolat. No, tak to přece mi neříkej, že jsem zavolal, já nepotřebuji volit přece žádný PIN, abych tě zavolal. Já tě tam mám v telefonu. Jsi mi pak říkal, že když jsi zmáčknul to moje číslo, že ti to napsalo, že jsi zadal špatný PIN. Ne, když jsem zavolal někomu špatně, tak jediné, co se stalo, že mi to napsalo, že hovor není spojen, ale ne, že bych zadal špatný PIN do prdele. To přece je hovadina, kurva. To se tady bavíme každý o něčem jiným. Jako mě je to jedno, tak mám posaný telefon, tak se na ní vyseru. No, to je kravina, tati, chápeš to? Ten telefon není posranej. Musíme zavolat na autu a zjistit, jestli nám dají... Ale já jsem nic špatného neudělal do prdele, tak proč se to skurvilo? Já nevím. Já jsem nic špatného neudělal. Do prdele, jestliže vím, po čím tě mám, tak tě zavolám. Zkrátka, mám tam Pavlu, tak zavolám Pavlu. A do prdele neříkej mi, že mi to všechno vypadne, rozumíš, a udělá to ze mě idiota. Tak chci ho ať si ten telefon natloučil do prdele.